Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo mění zaměstnání. Nezapomeň si nářadí, Bořku. Bez něj bys ten dopravní ukazatel nepostavil. Díky, Týno. Opatrně, Julčo. Roland s Maxem včera pracovali dlouho do noci, musí se vyspat. Promiň, Bořku. Je čas jet, Parto. Vyrážíme. Bolí mě nohy. Už na nich stojím celé ráno. Vždyť je teprve doba snídaně. Ano, ale být strašákem je velmi vyčerpávající. Stát celý den na poli není tak snadné, jak si myslíš. To se povedlo, Hugo. Ano, prosím, a je to. Jdu si najít novou práci. Chci dělat něco jednoduššího než strašáka. A jako co, Hugo? Už vím, mohl bych být závodníkem. To by bylo snadné. Brum, brum. Nebo možná bych mohl být pilotem. Jenže ty neumíš ani řídit auto. Můžu se to naučit. Pozor, Hugo! Hugo! Víš přece, že si na silnici nemáš hrát. Ano, Bořku, promiň, Bořku. Můžeš prosím vyřídit panu Okurkovi, že přijedu opravit ty staré okenní rámy až zítra? Jasně, Bořku, Hugo vždy k službám. Díky, Hugo. Tak, musíme zase dál, Parto. Jedem! Dokážem to spravit? Jasně, dokážem! No, snad. Podívej, Václave, Bořkova bedna s nářadím. A hele. Zapomeň na Huga strašáka. Odtečka sem. Hugo velký opravář. Hugo velký opravář? Přesně tak. Bude ze mě stavitel, jako je Bořek. Ha, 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 ha. A první, co se svým novým nářadím opravím, jsou tyhle vrátka. Takže... Béďo, moje bedna s nářadím je pryč? To snad ne. Musela někde vypadnout po cestě. A doufám, že máš pravdu, Béďo. Měl jsem v ní svůj nejlepší klíč. Luďo, můžeš se po ní podívat? No, snad jo. Díky, Luďo. Tak co, Václave, co tomu říkáš? Zdá se mi to trochu chatrné. Přesně tak to má být. Vážně? Spravování je hrozně jednoduché. Co bych tak mohl ještě spravit? A už vím, ty okenní rámy ve starém domě. To je ale nápad. Takže už mám svoji bednu s nářadím a taky svoje vozidlo. Václave? Já ne, Hugo. Odjíždím. Pan Okurka chce, abych mu zoral pole. Ahoj. Vášo, traktorku, nevíš, o co přicházíš? Nazdar, Luďo.
Co pak to děláš? Hledám Božkovu bednu s nářadím. Myslíš tuhle, Luďo? Ano, můžu si ji vzít, prosím. Ano, pokud mi nejdřív pomůžeš něco trochu opravit. Pomůžeme tím Božkovi. Tak jo. Hurá, mám svoje vozidlo. Teď je ze mě správný opravář. Luďa a Hugo vždy k vašim službám. Opravdu? Haló, tady Božkovo stavebnictví. Ahoj, co je, Božku? Ztratil jsi svoji bednu s nářadím? Dobře, Božku, pošlu okamžitě Maxe s náhradní bednou. Ahoj. Ahoj, kam to vy dva jedete? Nemáme čas, Maxi, musíme jet dát do pořádku ty staré okenní rámy. Ahoj. Hej, počkejte! To byla Božkova bedna s nářadím, co Luďa vezl. No ne, hned to řeknu Božkovi. Zdá se, že to bude hračka, viď, Luďo? Nejdřív opravím tady ty dveře. Nemůžu se na to dívat. Božku, právě jsem potkal Huga a Luďu a měl tvoji, jeli spolu opravovat. Uklidni se, Maxi, nerozumím ti ani slovo. Hugo má tvoji bednu s nářadím a jede s Luďou opravit ten starý dům. To ne, musíme Huga zastavit, než si ublíží. Jedem, kamarádi. Auwejs, už zase. Nevypadá to špatně, jsem stavitel. Všechna okna jsou nakřivo. Přesně tak mají vypadat. A kromě toho nás čeká ještě jedna práce. Opravdu? U jedné stodoly chybí kousek střechy a my ji pojedeme spravit. Luďa a Hugo vždy k vašim službám. Joho! Pro páníčka, to je hrůza. Radši dáme ty okenní rámy, jak mají být, než úplně vypadnou. Jestli pak je tu ještě něco, co potřebuje opravit? To je dobrodružství. Ještě někdy jsem střechu nespravoval. Buď opatrný, Hugo. Neboj se, tohle je přesně práce pro Huga stavitele. Kde mám kladivo? Musel jsem ho nechat dole. Co mám dělat? Já nevím, možná bych měl jet za ním, rychle za ním. Pomoc, pomoc. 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 Dveře jsou skoro hotové. Za chvíli se můžeme dát do těch oken. Dobře, Božku. Co to sem letí? Pomoc, pozor, já padám. To vypadá jako letající Hugo. Pomoc, chyťte mě někdo. Máš pravdu, pozor, ale míří přímo na nás. Hezké přistání, Hugo. Ahoj, Božku. Uvízl jsem. Dobře, Hugo. Sundám tě dolů, ale musíš slíbit, že už nikdy nepoužiješ mé nářadí. Je to nebezpečné, mohl bys si ublížit. Promiň, Božku. Vrátil bys mi moji bednu s nářadím. Víš, Božku, já jsem... To je v pořádku, Božku. Já ji mám. Díky, Luďo. A teď už můžeš sundat Huga dolů. Opatrně. A
Od nynějška už budu jenom strašákem, je to bezpečnější. Hugo, velký strašák! České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.